Bambus lidi, tady všechny z Microboxu a já vás vítám u nového dílu mého Single Player Let's Play, konkrétně se jedná o epizodu číslo 44 a já vidím Slima. Tudíž my se za ním vydáme, protože Slimové jsou to, co mě strašně rajcuje a mám rád jejich zelené kuličky. A vím, jak vy máte rádi, když já zmiňuji cokoliv zahrnující kuličky ve svých videích a proto vám udělám tu radost a něco řeknu. Teran, cože, jak odletěl tak daleko? Já to mám punch? Wow, punch dvojku dokonce. Umři. Ha, to se mi líbí. Fajn, zhyň v pekle. Tak, a teď tady zafapujeme slimíky. Máme můj looting match, takže z nich porabujeme tolik slime ballů. Ježiš, počkejte, já chci ty jejich koule sebrat, ale. Tak, to by se mi nelíbilo. Tak zahodíme tady to. A porabovali jsme jich 21, což je velice úžasné. Tak, já teď seberu tady ještě nějaké expíky a budeme si to tady muset ale šíleně osvítit. To je jeden z plánů, co teď budeme dělat asi v příštím díle. Protože se mi tady furt něco spawnuje a jak slyšíte, něco tady zase chrčí a mě to strašně vytáčí. Protože to slyším i u sebe doma a věřte mi, to se mi vážně nelíbí. Tak, teď tady ještě vohulím ovce nejspíš. Já mám u sebe nějak moc věcí, já jsem si neuklidil inventář, samozřejmě. Takže teď si akorát vystřelím šíp do stěny, tak dám si melouna. Já bych si měl si uklidit v inventáři, co? Co my dneska budeme dělat? Dnes jsem se rozhodl, že tedy budeme dělat tu farmu na houby, kterou jsem vám, myslím, slíbil v minulém díle i, pokud si to správně pamatuju, ale nejsem s tím teď tak jistý. Já myslím, že jsem vám to tam na konci veselé řekl, že si ji dneska postavíme. A pokud ne, tak vám to říkám teď. Dnes si postavíme farmu. OK, to bylo zlato, to jsem nevychytal. Tak a tady nějaké kosti zas pro Kristovy rány. Mám toho spoustu. Mám spoustu věcí. Nevím, proč jsem to věnoval tu truhlu dole jen pořád, ještě nemám popravdě hlavně jenom gravel a clay, no dobře. Ale to jsou spíš takové ostatní bloky, které až tak nepoužiju. Tak písek jsem si tady mohl uložit taky. Tyhle plenky si necháme u sebe a zbytek dřeva můžeme dát sem. I když ho nejspíš budeme dneska používat. Ale já si věci, co dneska budeme používat, vezmu až později. Tak počkej, strč tam slime bally a už jich mám 26, to je hnedka milejší. A tady máme nějaká vejce, co jsem zase sebral. Nevím, proč u sebe mám sklo. Jo, vím, protože jsme ho minule samozřejmě vyměňovali. A jak slyšíte, tady někde mi běhá zombík, někde zatím, nebo co já vím, jestli je to nějaká podvodní zombie, protože to je opravdu nemilé. Jak sem přijde krumpáč. A jsem takhle pěkně vedle sebe, chlapci. A co mi teda dneska budeme potřeba? Nebudu si ničit svůj meč, looting, protože to momentálně ani tak moc nepřejem. Luk si tady taky nechám. A vezmu si kyblík rozhodně, takhle. Obilko si schováme zatím tady. A budu si muset zase použít svoji úžasnou farmu, protože už ho mám opravdu málo. Kolik jsem ho měl? 7? 5? Blbost. Takže my chceme stavět tu houbovou farmu a na to budeme potřebovat houby. Houby. Máme jich dost. Takže já si vezmu 4, třeba. A já nevím, jakou si udělám farmu. Protože já a houbové farmy, to mi nikdy nešlo nějak dohromady. Já si vezmu pro jistotu i 6 slime ballů, kdybych si snad potřeboval dělat sticky pistony. Já a farmy na houby, to nevím, nikdy jsem to jako nějak extra nedělal. Většinou jsem si jenom zbone mealoval houbu a pěkně jsem si ji nechal vyrůst. Takže to bude zajímavé, to jsem chtěl říct. A z čeho my si ji postavíme? Budeme používat vevnitř určitě cobblestone, protože tam stejně asi moc neuvidíme. A potom si vezmu ještě pro jistotu nějaké stone bricky. A nejspíše i glowstone. Protože prostě proto. I když my tam moc osvětlení nebudeme potřebovat, ale okolo se určitě něco najde. A když si beru glowstone, tak jsem si nemusel uklízet svůj úžasný silk touch krumpáč. Tak. A já myslím, že bychom měli být takhle připraveni. A teď, kde Ježíš postaví tu farmu, to je celkem otázka. Já myslím, že bude samozřejmě někde tady dole. Protože je tady creeper, tak to teda ne. Wow, jak se sem dostal? OK, tohle není vůbec milé. Jak se sem dostal?
Přišifte 3 tady, je to osvětleno všechno dobře. Takže není možné, aby se nám něco narodilo tady. Tady je to všechno, i tady je to dobře osvětleno, pro Kristově rány. Takže myslíte, že mi jsem došel? Hele, vejco. Že mi jsem došel, Parchant? Oni se rodí už tady na tom mostíku, takže mně se ten mostík stejně nikdy nelíbil. A já ho mám jenom, abych se mohl koukat tam a chodit tam. Ahoj, malé prasátko, no jo, ťoňčuňníku. Tak, tady si vezmu vejco. Slepicám se tam daří. Tak já zkusím takhle vajco hodit. Je malá slepička, ale ona se tam nechytila. Máš smůlu, mrcho. Tak, já jsem nečekal, že se vylíhne. A ono, když to strefí slepici se zdolejnou, no tak to budeme se nějak vymyslet, to doplňování slepic. Možná nějaký pokojíček, aby jsme si tam pěkně vlezli ze zhora a naházíme to tam. I když nevím, kam to tady nacpu, protože tady už pracuju ve velice omezených prostorách. Tak, teď to teda nechám. Wow, to se updateuje pomalu. No to je jedno, ztrácím čas, který my budeme potřebovat s tou houbovou farmou. Kde já si ji postavím, mám se zbavit téhle strany, já myslím, že ji potom jenom udělám tady skleněnou stěnu. A budeme tady mít pěkně, ahoj pavoučka, tady budeme mít pěkně, ale budeme tady mít pěkný výhled na tady tu jeskyňu. A i když nevím, k čemu mi to popravdě bude, takový výhled, no bude to určitě krásné a úžasné. Já to asi udělám druhé patro? Ne, to je hloupost. Nebo druhé patro do výšky, to nevím. A nebo my to, uděláme to tady vzadu asi, protože tam už mi místo celkem dochází. Neklamili mě zrak, tak už to tady máme pravdě celé zabrané, tohle stěnu nemůžeme využít. Nebo bychom to mohli samozřejmě prodloužit, ale do toho se mi moc nechce. A zase dělat to pod tím, já nevím. To nevím, to se mi vůbec nelíbí, z neznámého důvodu, ale prostě se mi to nechce dělat. Takže to budeme muset to dělat tady. A uděláme to tady pěkně za naší, co to je, za naším dolem rozpracovaným, na kterém jsem, jak už je zvykem, vůbec nijak nepokročil. Tak co to mám, efficiency, a mě to dává tolik flintů, jo. Tak, teď to teda trošku vykopem. Nevím, jak velkou místnost budeme potřebovat, ale já vůbec ani nevím, nehoní se mi v hlavě žádný design, jak my to vlastně provedeme. Rozhodně to bude dva bloky vysoké ve finále, protože nechci, aby se mi tam spawnovali endermeni, kteří by mi to mohli rozkrást. A tohle bude muset být zastavené. Takže jak já si to vlastně představuju? No, to je taky dobrá otázka. Já myslím, že to bude někde ve výšce vyšší, než je to tok. Asi takhle rostou houby na tom, na cobblestoneu třeba. Třeba, tak počkat, to si zkusíme. No, samozřejmě na čem ty houby nerostou, to je strašný plevel. Takže já si představuji, že takhle nějak by byla plošinka a na ní porostou ty houby. Ok, tady může být dokonce světlo, řekl bych. A my se potřebujeme teda dostat tamhle. A tam prostě ty houby porostou. Tak. A je mi jedno, jestli porostou nebo ne. Ok, to jsem ukopat nechtěl. Tak, já si tady udělám nějaký výstup nahoru, dočasný. Tak. Tak. Jo, tady je moje super destrukční lopata, tak to trošku seber. No, my jsme to mohli udělat nakonec i z hlíny, ale ono to je asi jedno. Tak, tady potřebujeme nějakou pěknou tmu. Co když sem dám takhle? Já pak musím vyzkoušet jednu věc. Zdali ty houby v podstatě propadnou. Tak, a tak nějak si to představuji, že tady bude vždycky takhle blok. A tady bude potom piston, který vypustí vodu, která to pěkně smije. Kolik to máme? Bloku raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak a odsaď nám musí začít týct voda, takže tady někde jí to bude vypouštět. Předpokládám, že odsaď by měla takhle vytýct. Tak já se tady zatím osvětlím. Zatím to je asi jedno. Tak tohle zastavíme, aby se nám teda nenarodil žádný zlobivý Enderman. Bude to jen rychlej projekt, já nechci žádnou obří farmu, nevím, proč jsem si bral tolik hub teda. Tak, my si jich možná postavíme třeba víc, aby nám to svezlo. Postavím třeba víc pater. Takže, já teď musím myslet a hlavně to jedno patro, protože to je věc, kterou my tady potřebujeme. Takže, to bychom měli v podstatě, takhle už by to asi mělo růst. A samozřejmě, pokud tady bude tma,
A já potřebuji vyzkoušet jednu věc. Když tady odeberu tu torč, jak moc světla tady bude? Když ještě samozřejmě odeberu ty torče další. Tak. A třeba tenhle blok. Teď odeberu tuhle a je tady geniální tma. Teď chci zkoušet ještě jednu věc. Oh, já jsem si nevzal to, co já potřeboval, ale určitě tady někde mám crafting table. Paráda, tak si k němu doběhneme a uděláme si pár slabů, protože ježiš, chce něco vyzkoušet. Chtěl bych vyzkoušet, no to je asi moc, jsem si jich nemusel dělat tolik, nevadí. Takže chci vyzkoušet, jestli ty houby vlastně propadnou half blokem, když bude, řekněme, na horní půlce bloku. Nenarodil se tady nic, ne. Fajn. Když si sem dám takhle bloky a sem dám takhle half step, vznikne tam geniální tma. Což je to, co já potřebuju. To bychom si to teoreticky, já zkusím potom osvítit takhle a když to tady teď zadělám, tak je tady tma. Au, tak to je pěkná vychytávka. Ovšem teď ještě, aby fungovalo to, co já chci. Tedy, au, vodu. Potřebujeme vodu, ale já tady mám nekonečný zdroj, takže to by neměl být problém. Ano, paráda. Teď, když si vlezeme sem a tohle zastavíme, tak, chci vědět. Ups, to je nějaké nevychytané. Ježichu, to jsi nevychytal docela. Tak, počkat. Takže ta voda nám takhle nedoteče. Co když poteče takhle větší dáli? Ble. No to nevím, jak by tomu mohlo pomoct. Jo, já jsem nevzal potaz, že tady jsou vlastně tyhle dva bloky. Takže mi ty... A my ty houby můžeme dát teoreticky takhle na stranu a bude to efektivnější. Ne snad. Já myslím, že ano. Tak. Tady to tady nepotřebujeme, tady nám všude houby porostou. Akorát takhle. A my to můžeme udělat až do strany, ale to je asi zatím jedno. Tak, počkat. Takhle a sem všude přijdou houby. Já to udělám pěkně na střídačku. Takhle. Tak. Houby, zbytek se nějak rozšířej po té lajně. A teď, když sem naliju vodu, tak to poteče jak? To poteče fajnově až tady po ten blok. Ups, to mám o jeden hloupě, takže tady tu vodu seberem. A bude to chtít takhle teda. A takhle. Teoreticky by to mělo fungovat i takhle. Ups, tady se nám to naplaví na tuhle stranu, no dejme tomu. Ok, ale ze středu to nedoteče až na kraj. To snad ne. Takhle znovu se obnov vodo. Fajn. Fajn, a teď když sem hodím cobblestone, propadne. Ježiš, děkuji ti bože. No to je úžasné. Jsem se sebou velice spokojen, ani se to tady nemají bloky kde zaseknout. Tak, takže teď sem přijde dočasné osvětlení. Houby nám tam dokonce zůstanou. Wow, vám nevadí ani takovéhle světlo, jo? Když to vezmu, kolik je tady, Když tady je 13, tady je 14, 15, 16, to je blbost, počkám to na druhou stranu. Tady je 13, takže 12, 11, 10, řekl bych. Takže, my si dáme melouna. Pojď ke mně, zlato. Tak, a teď tady musíme jenom nějak zapojit piston. Ani to nemusí nějak dobře vypadat, protože sem stejně není vidět. Tak. Takže sem bych přišel piston. Au, šup tam s tebou. Ne. Já tě chci dát jako takhle. Ale jako... Počkat, tak. Tak. Fajn. Teď potřebujeme, abys byl vlastně co nejvíc zapnutý. Přijde redstone, to blbost. Co to děláš, Ježichu? Tady. Ne, z téhle strany ne. Takhle a teď potřebujeme nějaký místo, kde budeme mít čudlik. Na splavání houbiček. Tak počkat, tak. Ježiš, teď jsem kopal chvilku. Krumpáčem hlínu. Tak. A kde to jsme? Teď jsme nějak moc nízko dokonce. Jsem neodhad. Tak.
Som nevychytal, teď to tady dokopem a máme to fajn. Teď jenom natáhneme redstone. Kde já chci nějaké tlačítko. Popravdě asi bude nejlepší, když tady uděláme jenom pressure platy. To bude fajn. Takhle tři pressure platy, děkuji mnohokrát. Tak a akorát tady budeme muset teda vyměnit zem. A stěny. Ale to už není takový problém. Tak teď trošku estetickou stránku zase zapojíme pro ty z vás, které to vůbec nebaví. Tak. A tady bude asi vstup do nějaké, vstup do pokoje, jak to říct, na úklid. Nevím. Jak se říká, no, servisní, ne. Jak se říká pokoj nebo místnosti, kam může jenom personál, aby opravila místnost, nebo provedla údržbu, nevím, tápám, kašlu na to, nebudu se zabývat takovou hloupostí, vidíte, co ze mě honí hlavou, takové problémy má ježich, mimo jiné, tak tady to zastavíme a tohle už můžeme nechat asi tak, cobblestone nám nevadí, ve stropě, a tamhle ho vyměníme. Taky za cobblestone, dejme tomu. Tak, toto vyměníme. A že je vidět tamhle, to už nám teda fakt nevadí. Tam se mi to měnit ani nechce. Takže teď už to tady můžu zadělat. Počkat, to bych měl teda ale udělat nějak lépe. Protože to tady potřebujeme zastavit takhle. Tak. Mám takhle z druhé strany taky, fajn, když to tak máme na druhé straně. A teď se tam musíme vrátit. Tady se redstonem už navedeným. Počkat, kudy má nám přitečou houby tady má. Takže tady všude pod tím rozvedu redstone. Kdyby jsem ještě neměl dávat ten cobblestone, nevadí. Ono to je jedno. Tak, blbost, co dělám. Já jsem chci dát redstone. Oho, teď mi nějak blázní břicho. No, to je divné. No, to je jedno. To lechtá, nech to. Ne, to je demence. To nic jste neslyšeli? Tak. Teď tam ještě nejspíš nalijem vodu. Oh, koukej, co jsem to provedl. A kde asi budu mít tu vodu? Počkat, takhle. Tohle si vezmeme. Pojďte ke mně. A tohle zastavíme. Takhle zastavíme. Tu vodu můžu mít nad tím. Fajn, teď jsem trochu nevychytal jednu vychytávku. Tak. Tak, údržba se tomu říká, ty místnosti, ne? A nevím, pořád netuším. Tak, a teď by to teoreticky mělo fungovat. Ale znáte, jak je to s Jiřichovým teoreticky. Tak počkat, takhle, sem nemůžem dát blok. Všem to nevadí, tak. Pájára. Takže když se sem postavím, tak by nám měly přijít zhouby, až tam tady nějaký vyrostou a bude to všechno krásné. Tak teda sem chci dát ale totok a značku se bereme, tak tam nic psát nebudu. Hele, nech toho ty břicho, to není vůbec normální. Ach jo, dneska je to nějaký zvláštní, velice zvláštní. Fajn, a co my teď začneme dělat? My asi pojedeme osvětlit pár těch jeskyní, protože mě to deptá trošku. Tak počkat, já si musím ale uhlídit nějaké věci, co u sebe vůbec nepotřebuju. Takže, redstone, nechci tě, tebo taky moc nepotřebujeme, au. No, pistonu jsme teda nepoužili vůbec moc. A tady máme ještě někde repeatery, to jsme nepoužili ani jeden. Úspěch, tak. Cobblestone u sebe rozhodně nepotřebuju tolik. Takhle jeden stack by nám mohl stačit. A teď se mi to kouslo. Tak, sem si vrátíme tohle. A ještě železo, o, měli bychom ho dát uvařit. Mimochodem, takže 8 kousků uhlí, no a vem si 9. Počkej, kde máme cobblestoneové věci? Ne, zlobíš, Ježichu, nech to, tak, vem si prázdnou ručičku, protože seš neposednej. Tak, a teď mě dozlobilo bříško. uklidíme glowstone a slimy koule. Tohle taky uklidíme, mám toho spoustu na uklízení, tak. A ten krumpáč u sebe taky nepotřebujem. Nemám nějaké torče někde navíc.
Jo, protože jsem si jich udělal strašně moc nedávno. Tak si vezmeme ještě 16 tady z toho uhlího a... A nedá nám to, wow. Tak, le, se shodnu, no to bude stačit. Fajn, o, ježišmarja, nějak se mi to všechno hrotí, spěchej, ježichu. Tak, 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 ne, blbost, takhle, šikula, zvládl jsi to na výbornou. Tak, dej si melouna, připrav si luk, ryby snad něco, a my se vydáme na ty saláty. Takže, kde tady je černo? A neberte to nějak rasisticky. OK, tamhle je creeper. Ty se mi tam nelíbíš, chlapče. Umři. Zhoř! Tak, fajn. Tady se mi zdá, že by mohla být toč navíc. A tady se asi nic moc nespawnuje. Tady je černo. Au! Teď jsem ale spadl. Mohl jsem si vzít fortune krumpáč, kdybych snad chtěl vytěžit spoustu uhlí, které nám už mimochodem celkem dochází. Tak, budeme brát alespoň železo. Svíčku. Svíčku. O, houby! Čau, skeletone, jak se ti daří? Au, teď jsi mě strefil. Ty jsi ale parchant. Ale umřel jsi teda. Z toho nevydržíš, saláte. A koukejte, tady máme naspawnované moby. Tak, počkáte, já si tady vezmu. Bez problému. To, co potřebujem. No jo, chručte si. Doufám, že tam není dva díra, aby mi se mohli spadnout. Já bych měl potom celkem infarkt. Tak jo, tohle nebudu těžit asi momentálně. Nemám na to náladu. A bude na vás útok. Jo, chlapi, vás tady je. Tam ten umřel nějak rychle. Jak kdyby se tady spolu kousali. Tak, tohle byla jedna malá černá díra. A tu jsme se zbavili. Teď tady někde furt srší fauk. Doufám, že tohle byly ty dva pajchanti, co mě tady tak strašně vytáčeli celou dobu. A že už jsem se jich zbavil. Tak, tak, tady nic není, fajn. Co dál? Co dál? Něco těžšího třeba trochu. Tady nějaký zombíček a tady jsou všude zombíčci, teď koukám. To asi nebyly ty dva pajchanti. Co jsme našli, tak to zabijem. A tady máme spawner. Dobrý den. Takže z toho bychom možná mohli taky udělat XP farmu, ale já nevím. Kdybychom našli dva, tak si tady rozhodně udělám farmu. Umřeš. Ale s jedním to nemá moc cenu. Pokud jsme tady našli dva, tak mi to napište, protože to by bylo fajn. Ahoj chlape, jak se máš? Boom! Pračuji místo, je on uhořil. Tak, a tady máme ale černo. Tak, to tady pěkně osvětlíme, to jsem nechtěl dát takhle přímo. K tomu, tak a tak. Ne, a jdeme nahoru. Šikul daj, Žižku, tak. Tak. O, koukej na to, levitující kolej. Au, nedá se nic stát, nevadí, to se mi nepovedlo. Hej, chrčí zombík. A to se mi nelíbí. Ale vůbec, tak, počkej, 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 počkej. A ten chrčí ale někde pod náma. A jestli mě to nevytáčelo už dřív, jestli tady nemáme třeba spawn. Jsem tam viděl nějakou ukopanou cestičku. Placem. Tak, tady někde všude teče voda. Tady je železo. Tak si ho vezmu. Zkusíme se vydat za tou vodou. I když teda nevím, jaký jako najdu. Moc tomu nevěřím. Zdá se mi, jestli s ní od ní spíš oddaluju. A, tady jsme někde hamnošli. Pajára. Tady už jsem teda byl, ale je to nedůkladně osvětlené. Měl bych se nad sebou zamyslet s tím osvětlováním. Tak, pojď sem, meloune. Tak, ty svíčky už jsem už dal dohromady. To je teda rychleji sjíždím. Tak, kde jste za zombíci? Tyjo, ale teď jsem hodně blízko. Je to možné, že jsou přímo přede mnou? To nevím. Jsou možná i pode mnou. Vůbec nevím, jak lidi hledají oby podle toho, když je slyší, ale já myslím, že teď se blížím. O, jsem hodně blízko možná i. Kde seš? Tady seš. Umři! O, spawner! Rychle zabav, ježichu. Ty se točíš do kolečka, jo, místo toho, abys do mě útočil. Ježiš, další sedlo. To je už jak za trest. Tak. Tak. O, my tady máme spawner.
Tady si napíšem. Zombíci. Smrdí. Tak, OK, děkuji ti. A teď teda bude asi tady ještě nějakých víc zombíků. Nazdar, saláte, umři. Já jsem tě slyšel. Tak, tak. Va, tady. Jsem rád, že jsme to tady deaktivovali, tak proto mi to tady asi celou dobu chrčelo, no tak. To se není čemu divit. Tak, ať si otevřu mapu. Velice krásné, kde to jsme. Jsem celkem dál, to nevadí. Tak počkat, tady nám teče voda. OK, tak to jsem nechytal. Nevadí, tak půjdem tady spodem. A tady je další voda. V dolech je všude samá voda. Ba, nepotečeš sem, tak. Wow, tak to je krásné. Tak tam nejdu. Myslím, že se vydám zpátky. Mapu, my jsme deaktivovali tady jeden spawner. Fajn, my se vydáme ale tady v opuštěném dole. Po jeho cestách. Hele, jestli mi spláchneš svíčky. Jseš normální, vodo? Jseš normální? Krista pána. Blbá voda. Všude musí týct. Všude se musí vecpat. Připomíná mi to jeden typ lidí. Tak, plav, šup. Jo, já jsem to tady už zablokoval předtím a stejně jsem to nakonec vypustil, tak. Tady to máme neosvětlené, ale tamhle už je svíčka. Tak a teď tady někde chrčí zombík. Jsi tady? Jsi tady? OK, jsi někde schovaný. Je, a tady jsme byli před chvilkou, co? Takže teď se vrátíme. Tady je někde spawner, hele, tady přímo nade mnou koukal. Jsem ho trošku neviděl. To je ten jeden, co jsem předtím našel. Vážně? Kde mám? Dům, tamhle je dům. Au. Takže tím směrem se jaksi pokusíme vydat. Tak. OK, to je špatný směr. Tady se akorát dostáváme k zombíkům, který smrděj. Takže. A hele, tady už mi to něco připomíná, i jo. Tady už jsme, oh, my to máme celkem blízko. Celkem hodně blízko, ale pojď sem. Se mi tady nelíbíš už další dobu a spadl jsi, tak si víš co, nemám tě rád. Tak tohle odkopem, snad kdyby náhodou něco, tak teď si teda rozmnožím tady tyhle příšery. Čau holky, jak se máte? Já jsem za vámi přišel a doufám, no tak nic, máte smůlu, budete tady sami zatím. Tak, prasátka nám vyrostly, úžasné. A já se s vámi pro tento díl loučím, já myslím, že je celkem úspěšný, farma doufám bude fungovat, pokud snad ne, tak mi napište komentář, co jsem tam zase zmamlasil. Já to teď otestuju, protože už, no, máme tam asi pavouka. Haha, nazdar chlapáku, jak se ti daří? A my je můžeme i takhle zabíjet, takže máme částečně i mob trepku. Ne, hloupost, samozřejmě, to je účel, který jsem nechtěl, ale víte, i ty mi se sváží, XP taky. Houby nám tam teda ještě nedostou, snad nám tam porostou. A já se s vámi teda prozatím loučím a uvidíme se příště. Arios.